nejbližší poradce premiéra Churchilla. Byl to excelentní politický vyjednávač, který přispěl k Churchillovu politickému přežití. Kdo byl tento muž? Od druhé světové války byl jedním z nejvlivnějších a nejmocnějších mužů v Británii, který z historie zcela vymizel. Muž, o kterém se objevovaly spekulace, že je utajeným synem ministerského předsedy. Je velmi těžké nalézt něco z jeho odkazu, protože přikázal po své smrti, aby jeho tělo bylo spáleno a popel rozptýlen. Byl to záhadný člověk. Churchillův utajený syn. V neděli ve 20 hodin na CS History.